Dobré ráno, dneska je pečící den, přijede Klárka, budeme péct cukroví a já chci jako první vám říct o tyhle ty... Táta se mě na ní furt dokola, co mám na puse, když natáčím vlogy, nebo i tady v komentářích. Tak je to NYX Smooth Whip Matte Lip Cream. Takže takhle to vypadá. Koupila jsem to v nějaký drogerii, ne přímo v NYXu, určitě to v NYXu, pravděpodobně budou mít taky. A vůbec vám nedokážu říct, co je to za barvu, takže vypadá takhle. A na puse potom, radši zrcátko bude jistější. Mě tady budou vrtat, jo, nad náma sousedi. No, tak to je super. Takhle vypadá teda na puse. Mně totiž přišla hrozně hnědá, ale myslím si, že i ta kamera to jako dělá takový hnědší, já nevím. Ono tohle to stejně nezaostřuje, tady to nemá vůbec smysl, vůbec nevím, co to dělám s těma rukama. Ale na té puse je to takový oranžovo-červený a já jsem vždycky nosila hodně růžový, tmavě růžový, světle růžový. Tahle mi přijde červená, no, hezky, líbí se mi na mě a nechávám si ji. Myslela jsem si, že si ji nechám jenom na léto, ale vlastně mi baví i v zimě, takže jedu, vůbec ji nešetřím. To je první, kterou nešetřím, protože ani nebyla, já nevím, 200-300 stojí nebo něco takového. Fakt je příjemná. Samozřejmě časem jakoby začne vysušovat ty rty, ale na to konto já potom jdu a použiju tady ten Lip Plum od Corsair X. Proč? Prostě se to nemenuje jak jednodušejc. Takhle je to s vitaminem C. Refresher je tady napsaný, takže to je takový gel, který si nandávám potom na tu pusu, jakoby až se mi to vysuší, ale pak se mi lepí trochu rty, takže než si to tam nadám, tak ještě jsem vás chtěla přivítat. Trochu jsem si navlnila vlasy, malinko jenom, rozčesala jsem to spíš jen tak, ať to není úplně a ať to má nějakou strukturu. A mám na sobě konečně tenhle ten outfit, tenhle ten pletený svetr s těma tepláčkama, které jsou krásně do zvonu. Já tady nechám ty super papuče. Do zvonu. No, prostě jsou úplně úžasný a já to právě nosím ráda takhle s tím límečkem, vyhrnutý rukávy, že jo, tak budeme péct. A dneska se mi bude konečně už i hodit tohleto. Tohleto, co tady furt jenom visí, takže se těším, že konečně použiju zástěru, tak to bude úplně ideální. Na ty vlasy si asi ještě nějak spletu, nějak si jedám dozadu a už vyhlížím právě z okna Klárku, protože přesto, že se z ní letos stala maminka, tak si udělá čas a přijede přes celou Prahu za mnou, aby mi tady pomohla udělat vánoční vůni a atmosféru, kterou já sama ne, že bych nedokázala, ale jako rozhodně je to daleko lepší a já jsem pekla, když jsem pekla sama, tak jsem pekla akorát sama. Pak jsem pekla s babičkou, to znamenalo, že jsem jedla cukroví, který ona a to těsto, že jo. Ježiš, to těsto, já jak ráda jim. No, takže to jsem jí jedla, to jsem jí jedla těsto a no a s mamkou jsme to párkrát zkusili, pak jsme se řekli, hele, objednáme si to, jo, že to máš lepší, no. Takže poprvé vlastně loni jsem pekla s kamarádkou a říkala jsem, že to bylo úžasné, že z toho pojďme udělat tradici. A ona je tak hodná, že přesto, že teda... Pardon, se tady zakasávám. Ona je tak hodná, že přesto, že ten vypínač... No, prostě těžký je to pro mě. Tak, dobrý. S kamarádkou jsme pekli poprvé loni s Klárkou a řekli jsme si, že to bude tradice. Pojďme si to udělat tradici, jenomže ona mezi tím otěhotněla a porodila Liry. Tak jsem říkám, tak to bude docela komplikovaný. A ona, no tak jako to zruším Vánoce, protože mám mimino. A já, no to je jasný, že ne, ale jako budeme teda péct. A ona, no jasný, že budeme péct. Takže přijede za mnou, budeme péct. Moc se na to těším. V téhle mini kuchyni, já vůbec nevím, jak to tady chceme udělat, tak jsem přemýšlela, že bych vzala tenhle ten svůj ostrůvek. Tenhle ten ostrůvek a nějak ho tady jako naaranžovala prostě nějak jako do prostoru. Nějak, jakože tady někde. No, tak to nějak jako přestěhujeme, ale hrozně se těším, jak to tady bude vonět a to její cukroví je strašně, strašně dobrý. To Klárky cukroví bylo strašně dobrý, tak se na to těším, budeme dělat rohlíčka linecký. Víc nic, já mám troubu, já mám pekáče, já mám pečící papír, cukr a Klárka bere zbytek. A mám pro ní formičku jako dáreček, tak tu vytáhnu. Doufám, že se jí bude líbit. Já nevím, co to je úplně formička, to jsem taky koupila v té Zara Home. Takového koníka, no tak to uvidíte. Tady toho koníka jsem právě Klárce koupila, hrozně se mi líbí. A tady máš nějaký maličkosti. A už je tady? Tak už je tady, mám krásky. Já tady hrozně honím to světlo. No, tak už řekni ahoj. Jak jste hezky sladěný, holky, vy? No jo. Ale se furt směje ta holka. Akorát to světlo je tady. Takhle. Takhle. Takhle.
Takhle jsi krásná, vy? Jo. Řekni, ahoj, já jsem Lily, zatím ještě nemám žádný profil, ale potom vám dám vědět tady přes tetu a budete mě všichni sledovat. Má to tuto pevé hezký, vy? No, moc pěkně. Má tady věcí. To jsou věci všechno. No, ale řekni, co jsi říkala, že to, že jsme spolu dělali cukrový. No, že je to pro mě dneska doják. Protože my, když jsme spolu pekli minule, tak jsme spolu pekli poprvé s Barunkou a to už jsem byla těhotná, ale Barunka to ještě nevěděla, já už jsem to teda věděla. A bylo mi extrémně zlé a furt jsem se na něco vymlouvala, proč mi je zlé, jakože blbej tlak a Baru promiň a nevím, co jsem ještě říkala. A, no a teď už tady pečem jako po druhý spolu a už tady mám Lilinku, že jo, tak jsem taková jako prostě sentimentální chvilka na mě přišla. To je krásný. No. A já nevím, koukám doleva nebo doprava, kde máš tu čočku? Tady. Tady, no tak já jsem, pardon, jsem nekoukala do čočky. No. To nevadí, já to taky vždycky tady vidím. Nejlepší je, že jak to nevidím z druhé strany, tak to kolikrát jako mluvím, třeba mluvím takhle. Jo? Nebo takhle. A já jsem koukala na tvý vlogy, já jako dobrý. Vidíme tě tam. Koukáš se na mý vlogy? Jako ne všechny, to ne fakt všechny. Nestíhám, ale jako asi dva jsem viděla. Já doufám, že tak těsto si přinesla, tak je to dobrý. Jdem na to, tak to jdem přestěhovat nějak teda. Na tiskově pochválit intro, nevím, či to byl nápad, asi společnej, ne? No tak, já si to jako vymyslím a on mi to toho, no, on tam jako přijde, jak ta Zarina tam běží, ta prdka. A ten jako efekt, jak tam si s těma pejskama takhle jako projede, tak to tam si nafragí. Jo, tak to jsem, no tak to byl jeho nápad, no. Protože jsem říkala, musíš vymyslet nějaký přechody, jako aby to nebylo, že tady jsem se psama najednou cvak a je tam kůň, takže, no, tak to bylo. Ne, tak je to hezký. A ta hudba, musíš si říct, jsou to tvoje věci. No já jsem si jako představovala, no. Že by se sem takhle, jde o to, že to je hrozně nízko, budu nás bolet záda. No to by si to, vysoko. No jo, no. Nebo jsem tenhle. Dobře, taky. No já honím prostě, tam, víš co, jak jsou tady ty zdi všude. Vím, že ty jsi byla zlato zvyklá na barák, no. Jako tenhle ten byt není jako tmavý. Ty jsi byla zvyklá na ten barák s obrovskýma oknama. No a já jsem to dala k oknu a všechno svěděla jsem. Mohla jsem se tam chodit dělat, pak jsem se to vždycky jenom ořízla, že jo, aby to... No jasně. Víš, to je u mě nejhorší, u mě v tom bytě, není kde natáčet. Tak já jdu druhý strany? No, je těžký. Tak tak já tady mám kladivo, že že vlastně jako přesně, budu naproti oknu a za mnou kuchyň. A to nechci. Aha. Takže bych si tam zkusila třeba nějak jako udělat nějakou jako záclonu. Lištu mi tam asi Péťa neudělá. Ale prostě nějak to jako vymyslet, abych prostě jenom takhle jako zatáhla. Jo, jo. A můžu něco natočit. Hmm. Tak to je jako kdokoliv chce něco natáčet, tvořit. Tak, dobrý. Aha. Tak vždycky je... Takhle? Aha. Tak je vždycky... Krok číslo jedna, udělat si prostor kde? Aby to pro ně bylo pohodlné, ne vždycky prostě uklidit půlku věcí, že jo, a to. No, takže takhle chceš... tam, jo, počkej, že já to otřu a uděláme tomu tu ochranu bariéru. Bariéru, že? Jsi spoko? Jo, miláčku? To je ještě takový jako dobrý období, že ještě můžu jako položit. Už jako to začíná být průšvih, ale ještě je to takový jako, že se zabaví relativně sama. Že nikam naleze, tak je. Ona je dar, ona je prostě pro mě fakt jako dar. Já jí mám jako odměnu. Jako fakt jí mám jako odměnu. A reálně jsem začala přemýšlet. Pajka za mnou přišel s tím, že je jedináček. Oba dva chceme dvě děti, jo? Na tom jsme jako domluvili. Dvě děti a dva psy. Chce. Teď už mám obě dvě plný, tak to nevím, jak to chci udělat. Ale chceme dvě děti a dva psy. Jo, pejsky. My chceme druhého zlatáka do baráku. Do baráku, ano. Do baráku, ne, do bytu už tak. Do baráku. Až bude barák. Máš izolačku? Mhm. Protože abychom to nemuseli kolem dokola pomontávat, víš, že bychom to jenom takhle mohli chytit. Protože samozřejmě si teď nedokáže představit tvý druhý, že jo? Logicky. Jo? Aha. Já taky ne. A Péťa, já ho milu, on jak je analytický a pragmatický, tak Péťa se mnou přišel s tím a říkal, hele, ale je to o polovinu levnější. Kam jsi dobrý? Já jsem vlastně se začala trošku jako, já to podržím? Dobrý? Jako by bát, ne bát, ale žádný dítě není stejný,
jo. Žádný. Jsme se nedopověli, kdo to chytí, viď? Pardon. A já jim mám fajn zavodně vůbec. Jako jasně, že je to náročný a jasně, že jako jsme si tady už prošli nějakýma těžkýma chvílema a tak, ale prostě fakt mám zavodně. Já když jsem jezdila na poníkovi, já jsem nevěděla, že jsou pony závody. Aha. Že jsou speciálně pro poníky. Aha. Takže jsem jezdila závody pro velký koně. No a na té úrovni, na které jsem to závodila, prostě nějaká základní, lehká, tak se nám dařilo s poníkem. Aha. A porážili jsme ty velký koně. Aha. No a táta vždycky říkal, když jako, jo, táta má 2 metry, teďka tam v těch 2 metrech nahoře prostě stojí a drží toho malého poníka, jak takového psa většího. Tak vypadal sám o sobě komicky a teď tam jako drží prostě ten velký chlap plešatý, prostě jde z ní strach toho poníka mrňavýho, říká těm jezdcům ostatním, co mají ty velký koně, vy debilové. Tenhle ten dělá menší hovno, méně toho sežere a na trhne vám prdel, přesně, je to levnější a stejně vás porazí, že jo. Já jsem se svojí vejškou jezdila na Bobíkovi. Bobík byl šetlat, ale ještě jako malej šetlat. Ja? Mm-hmm. Takže když jsem jako dala podníte, no. Takhle, on kdyby nebyl tlustej, on byl strašně tlustej, ale kdyby nebyl tlustej, tak jsem nespojila. A nebyl bílo-černý? Mm-hmm. Ne. Znáš nějakého Bobíka? Já znám Bobeše. Uh-huh. A to byl právě taky malej šetlán. No a já jsem od 12 let takhle vysoká, že jo. No a on dělal to, že se stoupal na zadní s těma dětma. Takže vždycky mi ho dali jako, ať si na něj sednu a trošku to. No a tak jsem na něm, jak jsem na něj sedla, on samozřejmě se mnou nic moc toho jako neudělal. No a pak jak se naštval, stoupnul si na zadní a jak se stoupnul na ty zadní, krásně se postavila, že jo. Já jsem nemohla mít ani nohy ve třmenech, prostě já jsem jenom tak jako... Já jsem taky jezdila bez bez. Tak nešlo. A teď jsem stoupnul na ty zadní a krásně se stoupla, on stojí přede mnou takhle na těch zadních, tak já jsem takhle vzala za ten krok, takhle jsem ho položila zpátky, skočila jsem na ně a jela jsem dál. A mě úplně, no co to je, říkám, tak ale já fakt, že od té doby se už na zadní nepostavil. Pamatuješ, jak jsme minulý rok vykrajovali ty prostředky brčkem, protože jsem neměla to vykrajovátko kulatý mám. Ano. Tak jsem na to zapomněla. Včera večer si říkám, ajaj. No. Takže jsem to vymyslela, podívej. Tevíčko moc to no asi je, to je dobrý. No, protože jsem prostě zapomněla, Míčko od spray, že nemám ten prostředek. Hmm. Takže vysypu močkový cukr, promíchám to s vanilkovým? To je až na ty rohlíčky. Teď si to jenom posypáváš močkovým cukrem a na tom to válíš. Neválíš to na mouce? Jo. Ale válíš to na močkovým cukrem. Takže jdu vysypat ten močkový cukr. Posypeš pod to těsto. Já nevím, jestli to není moc nebo moc málo. Jdu tam. Ty máš na starost 2 děti dneska. Jsem se teda za to odpovídat. Budu si to hlídat, aby tam tohle otázka zazněla. Tak jí já říct. Jsem se na Instagramu totiž zeptala, ať se mě zeptáte, na co chcete. Že uděláme jedno video povídací v rámci Vlogmas. A tahle ta opice se mě zeptala na to, na co jsem se jí zeptala já. Před týdnem jsem se tě zeptala, jak jsem si prosím ty kláry dostala od jednorožců. Tohle mám, ale pak... Ale ona si položila otázku a neznala odpověď, tak jsem si říkala, že se na tím bude muset zamyslet. Takže teďka jdu... Vykrajovat, tak to můžeš dělat na plechy, takže to můžeš dělat nebo čící papír. OK. A já asi teda beru, udělám to, že já ji přichystám na den, půjdu ji uspat a pak se k tebe přidám? Nebo okay. Chceš jít se mnou pro to jídlo? Jak ty to máš teda? No, tak mohli bychom jakoby splásnout dvě mohy jednou ráno, že ročné jako může. To může. Jo. No. Tak to vykroj tohle. Jo. Pak to dáme na chvilku do lednice, aby to zase nebylo moc měkký. Jo. Že si nemáš po jídle čistit zuby. Aspoň půl hodiny. Aha. Protože ti máš změklou sklovinu. A když tam jdeš do toho tím krtáčkem, tak
to nedělá dobře těm zubkům. Tak já, tak here we go, jako, protože mně přijde, že mám ty zuby úplně obroušený občas. No, takže ti to jen říkám. No takže u těch třech, takže to bylo k zubům. Tak. A my jsme se totiž teďka najedli na obědvali, tak já jsem se šla zkontrolovat, jestli abych tady se na tebe nezubila. Abych na tebe nezubila nějaký tenhle ten bambusový výhonek. Chci pár kafíčko? Podat kafíčko? Mm-hmm. Zatím ne, já to tady mám teď plný ruce stromů. Jo jo, tohle nejsou jednoduchý formičky. A budou krásný. Tak na těch srdíčkách jsem se rozcvičila, víš? No teďka se mi to tam tak rád. No, teď mi to nejde zrovna, no teďka jsem jim měla pěkný za dvou posti, že? Ne, dělej, že už jsme dva plachy nespálili. Všechno v pořádku. Tři, Klary. Hubený budeme. Tři. Ne, ten třetí byl takový na půl. Hubený budeme. Mm-hmm. Moc cukru nesíme o Vánocích. Vánoce teda, jak to budete mít? Jak máte nějaký tradice, dopíšujete? 25. máme oba dva sešlosti rodiny u babiček. Ale oba dva, takže když jsme se potkali, tak jsme to udělali tak. Tři. Na oběd jedeme k jeho babičce a na kafe k naší babičce. To už jste dělali takhle, to se nám to a 26. jsme jezdívali do Prahy k mý babičce, když žil ještě děda a tím, že děda už nežije, tak babička je u našich jakoby od 23. takže to je v pohodě, že tam se jako potkáme všichni. No jo, ale babička má 26. narozeniny a Fréděva mamka má 26. narozeniny. To je problém. Takže my jedeme buď mamce na oběd, tak babice na kafe, nebo u mamky přes dnes 25. na 26. No, tam dáme snídaní, popřejeme a jedeme k babice na oběd. A prostě 27. když do práce, asi je to vyřízená. A co bys chodila 27. do práce? Kam bys chodila? Teď už ne. No ale přemýšlíme, že 24. jsme taky jezdili a přemýšlíme, hej, ale tohle už mi fakt se ne. A to jsem si dala jako, ale jako, to byla minuta, bych ti chtěla říct. To je halus, nebude vědecký halus. Nebude. Prostě já se budu kontrolovat po 30 vteřinách. Já k tomu sadím. Já si sem dám, no jasně, já si to sem dám. Já si to sem suverénně dám. Teď já hodně sužidli. Jo. Tyjo, tak to jsme úplně, nemáme formu. A budeme v té tradici pokračovat nebo ne? Si píš, že budeme. Kde zažiješ takové závody? To ne, jenom se budeme, aby tvůj manžel tě ke mně ještě pustil příští rok. Tak zase, ale nic z toho nebude prostě. A vy jste dělali nějaký vědecký? Jenom, že se ke mně nedostane. Toho Bára zase snědla? Ježiš, doufám, že nebudu já tak, kdo jí řekne, že Ježiš není. No. Většinou to bývají děti ve školce. Já. To je taky moje super schopnost totiž. Prořeknout něco, no. Ale to já mám taky. Jako konkrétně před dětma. Jinak jako když mi svěříš svoje tajemství nějaký šílený, tak to víš, že to jo. Že no, protože to já víš, úplně hlídám. Je. Jasně, protože víš, že je to tajemství, ale tady se to vlastně v tu chvíli neuvědomíš, že jo. Hmm. No my pojedeme ke kamarádce, jezdíme na buřty, v opejkání buřtu na Vánoce, uh-huh. A na zahradě.
A já si tam teda opekám chleba. Nemáš ráda bušky? Tak loni jsme byli s tím kamarádem, to bylo hrozně fajn, že byl sám na Vánoce. Jo, to je pravda, jsem mám. Ale nevím, no zase to bude jiný, jako. To bude letos nějaký jiný, přijde. Tak probudíme se vlastně na 24. asi, no buď to se probudíme doma, protože k nám právě přijede strejda. Takže ty ještě nevíš, jestli budete spát u mamky, nebo jestli budete tady? No, toho třeba 20. protože právě já si myslím, že oni by tam měli spát a nevím kam, kde bychom spali. Že jako třeba 20. za mnou chodí ty kluci, ty moji kamarádi, ty koledníci. A to se těším. No a měli bychom tam večer oslavit teda s tím strejdou a s rodičema a potom bychom jeli asi si myslím třeba 20. domů. A tady měli už jako 24, 25, 26. Klížek. Jo. A ne, že jako tak pojdu, aby jsme tam na ten oběd byli. Jo, my tam vlastně už budeme 22. protože jdeme na nějaký hody vlastně s firmou. Takže vy se užijete předtím. Jo. Prostě. Jo. Tak to, Díky, já tady mám tu zástěru, vůbec ji nemám na sobě. No, no, trouble. Nemají na sobě. No ale tak, no. To tady je jako, to, že ji doteďka nemáš na sobě. To bylo asi, no. Počkej. Když jsi se takhle rozsuchala. Abry. No tak, ta je, jo. Ale. Jo. Ale má z toho úplně dětskou radost, normálně. No, super. To sám vlastně. Tady z týhle. Z týhle hlavy. Z Bakovice. Tak super. Ještě ti chybí ty růžky. Sobí. Ty nemáme naštěstí. Takhle, jo? Dobře. Prima. Ty se moc nesměj. Tenhle je super, ten má třeba milimetr, tenhle má třeba 5 cm. Tak já se tam sednu. Ty jsi mi tam dala židličku k té trohy, já se tam sednu, protože já chci říct, že jsem dělala jako... Jo, to je super. Já si píšu každý Vánoce, kolik toho peču, z kolika dávek, pro kolik lidí. A jestli mi to přišlo hodně, nebo málo, nebo akorát. Aha. Takže já jsem jenom otevřela, když jsem včera dělala těsta, tak jsem si otevřela ty poznámky v iPhoneu. A bylo tam. Pekla jsem s Barčou Frey, dělali jsme linecký 3 dávky, za nás stačí 2,5. Takže jsem včera udělala jenom 2,5. Akorát jsme nepočítali, že polovinu spálíme. Takže si napíšu na příští rok. Udělej 3 dávky, protože něco spálíš. Ale to je super, protože já se nenervu každý Vánoce, abych hledala ty recepty, abych prostě přemýšlela, kolik jsme toho dělali, kolik je moc, kolik je málo. No já jsem si teďka udělala úklid v počítači, připomínky, fotky jsem vymazala, promazala. Víš, takový ty věci, co prostě si ti tam tak jako válej a to. To byl tak skvělý pocit. Mm. Ježíš, tohle z toho mě jde hlava úplně okolo. Tyhle. Ale nemusíš to extra jako počítat, protože stejně... Dobrý, jak to vychází. Máme něco spálenýho. Že jsem říkala, že jsem objevila to AutoCap, mám to teda zadarmo a jako jsem schopná udělat otitulkovaný video, když potřebuju, ale vlastně to moc nedělám, protože mě to strašně sere, protože to zabere strašně moc času a má to hrozně omezený funkce. A když tam chceš něco jako prostě předělat, upravit, tak vlastně ti pak když tam jakoby, když ti to chytá blbě ty slova a ty to tam přepíšeš, tak... to najednou nevychází jako časově, takže ty tam zase najednou upravuješ ty časování a je to prostě jako zvládnuto, ale hrozně mě to jako bere energii. Chceš to někam frknout? Nebo to spapáš? Já nevím. No a když používáš něco, co to udělá, prostě, že tam nahraješ to video, ono se to samo celý udělá, dobře, třeba otěže, jsem dává titulky něco na Voice of Horses, tak otěže to píše s dvěma to. Ale i s kroužkovaným, teda s tímhle kroužkovaným, s háčkovaným E a Ž, akorát od tu Ežel, jo? Jo. No. Takže captions, jo, říkáš. Jo. Já jsem na to tak čuměla, že já úplně, no tak já jdu ale ještě nahrávat, protože to je úplně... Že to najednou baví. Ono, ty titulky jsou hrozně důležitý. Vezmi si, kde normálně sleduješ storíčka. Já dokavač jsem neměla linku a jezdila jsem
furt jsem někam jezdila, tak jsem jakoby koukala v MHDčku a když třeba jsem neměla sluchátka, tak jsem na to koukala bez, že jo? Takže to, co bylo mluvený bez titulku, tak jsem přeskakovala, že jo? Mm-hmm. Když to ta práce přesně baví, jako já si, ne že bych si neuměla představit, že dělám cukroví sama, ale tohleto, mě vůbec nevadí, že jsme spálili tři plechy. Já s tím nemám vůbec žádný problém. Je to fajn. No. Něco máme, voní to tu jako Vánoce. No. My se, hlavně, my si na sebe uděláme celý den čas. Jo. To je velká, to je největší výhoda. Je? Ano. No. Teď máš rovnou pusu. My jsme dneska nějaký neefektivní. Letos jsme nějaký jako hodně mimozy. A já nevím, jestli to teda není na každý, protože já jsem to, takhle se cítím jako, no. Ale jsme z toho nějaký strápení, nejsme. No, no, to zůstupné. To už mi jako Lily jede třetí hodinu. Plavací matka roku. Tak můžeme probrat chlapy, když Maty odešel. Takže, no to je, když potom přišlo na to, že já mám být jako, jako dobrá žena, nebo... Tak si tam potřeba být nejlepší. Tak jsem si řekla, dobře, takže jak se oblíkat, jak se malovat, jak uklízet. Jak uklízet, přesně. Aha, takže všechno jak... srovnaný, tak. Dokonalý, načančaný. Tak. To vaření mi tam teda nějak člověče jako neto. Nezapadlo do toho mého konceptu té dokonalý ženy. A tak jako tam jde o to, že ho nakrmíš a je to jedno jak ne. Není. Tohle to vůbec nebudu, já se vůbec nebudu rozčilovat, to vůbec neotvíráme tohle téma. Ellen, vezmeme jogurt, bílej, pod krab, dáme si do toho rozmačkaný ovoce, ne marmeládu, teda dceru, jenom to, já chci kostíka. Což ale zase není dobře, že jo, tak táta mi přesně nakoupil mi plato kostíku, to já měla k večeři. Jo, tak dneska už jo, ale když jsem mu to dá poprvé, tak on, když jsem mu udělal snídaní. Teď jsme ji nedávno mě neviděla na Instagramu. Kostíky a něco tam bylo. Kostík, rohlík, veselá kráva, kolečko nějakého Herkulesa. No tak nám udělala snídaní a vajíčka vůbec, tak to vůbec jsem nechápala, já jsem se, jestli to připaluje. Jo. Když se začaly jako dělat. Takže to jakože je neumím. No a když jsem mi pak viděla dělat Matyho, tak já. No, tak tohle to mi to dělá taky. To se smí. Já jsem měla akorát pudin. Takže, a to se ti nesmí připálit od spoda, že jo? Takže mícháš, ty jo. Každopádně teda takhle jsem se jako dostala k tomu, že mám být, když jsem byla teda perfektní v basketu, perfektní v tamhle s tom, tamhle s tom, takže musím být i perfektní teda žena. Nebo tohle, no. Uh-huh. Nic jiného neznám, než pustit se do něčeho prostě naplno a dělat to úplně nejlíp. Yeah. Jakože mě ani nenapadá, já třeba takový to jako prokrastinace a to se mě jako nikdy netýkalo. Protože si jako protože to pro tebe neexistuje jako možnost, ne? Vůbec, protože no. To nemá žádný jakoby vlastně výsledek za ním, za čím bys si šla. Ano. Ty když jdeš odpočívat, tak jdeš odpočívat cíleně, protože to potřebuješ. Tak. A jdu odpočívat nejlíp, jak můžu, takže do sauny, ano. Jo, ale to jenom tady tři cykly, protože to má největší efekt. Ano. Přemýšlím, furt já tady válem rohlíčky, povídám si s tebou, ale u toho přemýšlím. Kdy zbudit Lily, aby jsme nějak jako odjeli, aby mě to nejde, jsi z pravého profilu, natáčí tě kamera. No, jo? Chceš se prohodit? Je to příjemnější? Jo, proč ne? Děkuji. Když ona roztomila jak medvídek. Ahoj, ty medvídětko. Rodíče, co tady děláš? Ahoj. Ty se mi dodala super, vy. Je to super. Čo ten ježík. Mohla bys nám ještě říct ten recept? Jakože na Linecký dělám Linecký od Smooth Cooking. smoothcooking.cz a tam je Linecký a je naprosto nejlepší. Aha. A na vanilkový rohlíčky, chceš ho přečíst? To se nám dědí rodině. Oh. Mm. Tady. Takže ty jsou taky nejlepší, jo. Hlavně tam dáváme vlašáky. Někdo dává lískáče, my jsme teda taky dávali lískáče. Protože můj tatínek je alergický na vlašáky. Mm-hmm. Takže mamka to začala dělat z lískových oříšků, aby to mohl jako chudák táta jíst. Jenomže táta asi po 20, 15 letech, nevím,
řekl, že je vlastně moc nejí. Takže mamka je začala zpátky dělat z vlašský. Protože vlastně táta je moc nejí. To se mi ještě ručně lupala včera vlašák. Takže jako ještě domácí vlašáky jsou v tom, jo? Jo, ještě domácí vlašáky a domácí vajíčka. To je domácí barvy. Hele, to se vlastně může stát. To je škoda, že ta kamera je teď na mě a ne na tebe. Když si tahala z těsta barvýho chlup. Takže najdete vlastně na supercukroví.cz, najdete ten tradiční originální recept a potom si do toho přidáte psí chlupy. Ty jsou vlastně nejvíc. Ty tam dělají ten šmak. Nechceš, aby ti prostě ta chuť zůstala opravdu v tom krku, co nejdýl. Kdo má zlatého retrievera, tak ví, že se ho v životě nezbojí. Ale teď já mám pupita z doma, že jo? A vy máte jiný chlupy, ty máš zase takový ty pevný, co se zapichujou, ne? Ano, oni si ti zapíchnou 40 km odsaď. A ty přijedeš sem, uděláš si čaj a v tom čaji je psí chlup. Jako máš vlastně o chlup lepší jídlo, bych chtěla říct. Ty krásná holčička. Mimino na zemi. No jo. Máš to tady bilksové. Teď je tady asi trochu cukru, budeš možná obalená. Jaké jsou tvoje oblíbené vánoční filmy? Haha. Prázdniny. No. Pane Bože. Top strop. A Láska nebeská samozřejmě. Ano. To prostě. Počkej, víš, že byla Láska nebeská v kinech? Fakt? Láska nebeská. Jo. Konečně velký kinový, jak se tomu říká? Premiéra? Ne, jakože ty velký kina, typu Cinestar a Cinecity, pochopili, multikina, pochopili, že lidi nechtějí furt jenom nový filmy, ale že se chtějí třeba podívat i na ty, co znají v kině. Aha. Protože filmy typu Kino Aero a tyhle ty jako hipsterský, tak ty to dělají, že jo? Aha. No, takže Cinema City už vlastně teďkon dělá, můžu říkat Cinema City? No, proč myslíš, že ne? Já nevím. Nemám spolupráci s žádnou konkurencí. Takže... Dobře. Jestli se mám hlídat v něčem. Jako já myslím, že bychom dneska ten slovník tak vystřískali. Že jako Cinema City se tady jako vyjde. Teďkon dělali vlastně Harry Potter, celý ho dávali, nebo dávají, nebo nevím co. No a teď bude, já mám za to, že už je teďkon někdy, že začali dávat Lásku nebeskou. Pane Bože, já jsem nové říkala, jak teď mladinka spí dobře v tom kočárku, že prostě někdo mi bude jezdit před kinem s kočárkem s Lilinkou a já jdu na Lásku nebeskou a když tak si odběhnu nakojit a půjdu zpátky, protože jako Lásku nebeskou v kine, to je tak skvělý jako tah. No takže prázdniny, Láska nebeská, ale ty jsou za mě asi nejvíc a pak prostě já si i pouštím takový ty hrozný blbosti vánoční. Takový ty fakt jako, to nejsou ani Bčkový, to jsou Cčkový filmy. Takový to jako, chci balit dárky, chci mít u toho vánoční atmosféru. Jo. Ale nechci si to zkazit těma filma, u kterých si chci fakt jako s horkou čokoládou sednout a jenom koukat. Tak si pouštím takový ty fakt jako kraviny. Jako je třeba Princezna z cukrárny, myslím, že na Netflixu, že se tam nějak tak jmenuje. A tak, ale prostě prázdniny a Láska nebeská, možná jsem na něco zapomněla, ale tyhle ty dva jsou pro mě totální jako srdcovka. A je pravda, že s našima jsme hodně koukali na pohádky, ale přiznám se, že nějak jsem se jich možná překoukala. Jakože Popelka nebo Princezna se zlatou hvězdou na čele a tak, že poslední třeba 2-3 roky na ně nemám chuť, že asi cítím, že od nich potřebuju pauzu a začnu na to znova třeba koukat s Lelenkou, až to začne vnímat. Jo. Jakože cítím, že teďka těch pohádek jsem trošičku jako překoukaná. Co máš ty? Něco, co neznám? No, tak u těch českých, to já zase mám ráda přesně Popelku a tu Pyšnou princeznu. A nebo Pyšná princezna, to je taky. No. Tam hraje můj děda. Jo. Počkej, Pyšný. Nebo Šíleně smutná. Ne, Šíleně smutný. Jo, pamatuju si to. Šíleně smutný. Tyjo, slavný děda. To má takový šťak. Děda měl spoustu štěků.
Tak takhle já jsem objevila Hunger Games, znáš to? Jo, a strašně dlouho jsem se bránila. No já přesně tak, já říkám, na to se koukat prostě nebudu. Jo, já říkám, nebudu se koukat, jak se vraždí děti. No. No. A pak to prostě, já jsem měla zlomenou nohu. Neříkala jsem tohle přesně v tom videu předtím? Já nevím, je to možný. Mně to totiž je hrozně jako evokuje, že už jsme měli ten rozhovor. A jak tady ještě dělám ty rohlíčky, jak mám pocit, že jsem úplně u toho stolu. Nevím, jsem se na to měla podívat, jako. A to je jedno. Každopádně. To je porno. Jako teplý rohlík. Oh. No takže jsem měla zlomenou nohu, pustím televizi, jsem ještě měla nějakou má zapojenou. A se říká, koukám jako normální lidi na televizi, to je hustý, co tam dávají, nic. Akorát blbý Hunger Games, ježišmarja, no tak to nechám a přesně. Ono, než já si udělám čaj, jo, s těma berlema, než si to přestěhuju, já jsem měla pokoj, jako v podstatě, jo, ten domeček první, co jsem měla, to byla jedna místnost. No a když si odneseš čaj z kuchyně na sedačku. Tak už se rovná, jako posloucháš, vej. No, tak ten film je v podstatě u konce, že? Takže já jsem jako najednou úplně, mě to chytlo. Já jsem to prosím tě poprvé viděla asi před rokem. Tak to jsme to nemohli, no a nebo jsme to spolu vedli, tu konverzaci a už jsou to dva. A teď jsme viděli skvělý film, Skvělý rok. A je to o ptáčkařích. Ptáčka. Je to o tom, že no prostě to je tak hustý. To je jako tak zvláštní film, že to se normálně nedá ani popsat, ale hrozně hezký. Já právě, že jo, nechci žádný drama tak před spaním. No tak máme rozkoukaný znova Avengers, jo, pravda, ale... Aha, ale tak to je takový, já mám hrozně ráda takový ty jakože akční, ale komedie, jakože u čeho se pobavíš. Jo, jo. A to je přesně, to je takový jako akční oddechovka, No ale občas je tam nějaká obludka, že jo, a je to takový jako drámo, drámo. Třeba jako Panství Downton jsem objevila letos. Nemám. Nejvíc. To je seriál, je teda film, ale ten mě nebavil až tolik jako ten seriál. I když taky to bylo hezky. No to je přesně jako takový kouzelný, mluví spolu hezky ty lidi. Děje si tam taky drama, ale na takový úrovni pro mě jako snesitelný, jo. Aha. Hotovo. No úžasný. Hezky. Potřebuji další plek. No a typicky vánoční máš něco nebo nepotřebuješ? No ty prázdniny. Ty prázdniny. Hele, prázdniny jsou za mě. Budu se muset podívat, protože vím, že v těch otázkách se mi tam taky někdo ptal, jako na filmy. Já jsem určitě na něco zapomněla, si myslím. A budu se muset právě podívat, protože třeba ten Skvělý rok, to bude film, který jako si vlastně budu asi pamatovat, si myslím. Ale taky jsem si myslela, že si budu pamatovat třeba Free Guy. Víš, jak je to? Znáš to? Free Guy? No to je z tý počítačový hry? Mm-hmm. No ježišmarja. Mm-hmm. Ne, tak pojď na to držíčku. To nás bavilo hodně. Tak pojď na to. Jo, to mě taky baví. No určitě se podíváme na Junk. Spíš asi bereme jako takový ty naše oblíbené filmy, což není vůbec vánoční. Spíš takový letní masakr. Já nemám ráda žádný drama, ale Django, Kill Bill. No a teď se to tě říš, že docela tady jmenuješ. No tohle to byl přesně ten typ filmů, na který jsem se koukala stát. Čelisti, Tarantino, Jurský park. No Jurský park. A s mámou, na Zoufalý manželky. Mm-hmm. A teď jsem zbavila srdíčko. No. Teď to víš, že jo. Teď toho Reneckýho máme 10 kusů, tak to prostě zlámej. Šreka jsme si pouštěli vlastně. Ježíš, pozor, ano, Šreka, no jasně. Někdo se tady prdnul a já to nebudu. Chvilingo. No? Nějaká sticha. Hele, rohlíčky jsou zpracovaný. Ty jsi bombastická. Až je mi skoro líto, že jsem si nesnědla místové těsta. Tenhle je zbytečně velký. Mazat a budeme mít všechno, jako, to a ještě máme mimino, no tak to jsme úplně prostě geny. Úplně geniální. Nejlepší. Pečící boss. Tak co? Pečící komando.
Takže Klárka už mě nechala tady na pospas cukroví, který nesmím prostě sníst do konce, nebo do tohohle, do 24. Stihli jsme toho daleko víc, stihli jsme Linecký dokonce i namazat a nalepit a ocukrovat. Rohlíčky to posledně jsme potom dělali každá si sama doma, protože jsme to prostě vůbec nestihli. Máme tady teda nějaké kytičky, kyklop pejsky, něco jsem polámala už bohužel, stromečky, kostičku máme jenom jednu, srdíčka, no, stromečky a rohlíčky. My jsme si došli do Lidlu a říkám paní prodavačce, my jsme sem přišli dneska se speciálním rozpočtem. No, ještě byla zavřeno nejdřív. Jo, nejdřív měla zavřeno, jo, my jsme to tam začali vykládat na pás. A to je paní prodavačka, která, nebo slečna prodavačka, která... který chodíme rádi a je prostě tady z místního Lidlu. A takže jsme říkali, no tak jasný, tak tady je malá fronta, jdeme tam, no to, že měla zavřeno, to jsme si všimli, až když jsme to tam vyndali a ona říká, a já říkám, jo Maty, já jsem úplně mimo z toho normálně, co se stalo. Já říkám Maty mu, počkej, už paní má zavřeno, musíme jinam. Tak jsme to začali sbírat a ona, ne, pan má tady VIP kartu, takže ten může. Tak celý, všichni, co byli v okruhu, všichni si z toho, jak se potom začali koukat, tak a Lidl karta VIP, já to chci taky, víš co. No, takže nám znovu otevřela tu pokladnu. A když jsme přišli na řadu, tak já říkám, my máme ale speciální budget, a to je 310 korun. A máme to tady seřazený podle priorit, co chceme, protože jsme tam šli přesně jenom pro mlíko a pro co, pro chleba. No a nakonec toho... Máme čaj a ovoce a takový. Přesně, a jo, pometlo tohle. No, takže jsme to tam začali házet, jenomže pak nám došlo, že na to pravděpodobně nemáme. No a tak paní řekla, to vůbec neřešte, tady dostanete sleva 50 Kč, už to tam je. A ty začala něco drmolit věci pod fousy, jakoby. A my, počkej, ne. A teď ona to začala brát, prostě z toho teď já vidím, jak to skáče na té obrazovce. No a najednou, a já říkám, a to je 360 něco, a já říkám, to už nemáme, to stop. No a najednou tam bylo minus 125 Kč, nebo kolik máš tu účtenku? Nevím, prostě rizpis a stačilo 300 Kč, no. Protože tam bylo 390 už nebo to. No, Matej takhle podává těch 300 Kč a ona, no to mi to dejte a teďka ještě vám vrátím 5 Kč. Já vůbec nemůžu mluvit večer, já úplně drmolím, já úplně slyším to. Počkej, sleva fronta normálně, sleva fronta tady je. Sleva fronta? No, na každý polště je sleva fronta. Sleva, že jsme museli stát ve frontě, nebo co? Ve který jsme nestáli, protože právě jsme tam šli z toho důvodu, že tam skoro žádná nebyla, že tam byl jeden člověk a ona měla zavřeno, to jsme si nevšimli. A pak tam zřejmě dal ještě nějakou... Stravenky tam bylo něco. Nevím. Zajímavý. Zajímavý, no, hrozně hodná. Takže vymýšlíme, co jí dáme za to. Samozřejmě jako vrátím, jako přijít tam přesně tady... se 125 korunama to není ono, že jo, takže musíme vymyslet něco. A to teda budeme muset vymyslet, to nevím. Jaký budeme sledovat chudáka, až bude večer z práce. No, tak ty jo, lidi jsou hodný, je to hrozně hezký, když takhle někdo jako se zachová, že jo, takže jakoby není to, víš, že to není jako, že my dáme proseko a takový jo, tak jako, že už jedeme prosinec prostě, no, jako ne, teďka to není o té dlouhověkosti zrovna tady u nás doma, ale nebylo to, že jako máme hlad a pomožte nám, no takže ona říká, pošlete to dál, jo, a to je právě, Mate říkala, já si myslím, že my to posíláme dál, že my právě tyhle ty věci taky děláme, takže to bylo hrozně hezký, jako šířit tak, no prostě hezký, jako že jsme z toho mimo, no. Takže my si teďka můžeme užít hezký večer s prosekem a pomelem. A budeme se koukat teda na Avengery. Mm-hmm. Takže si budeme koukat na Avengery. A byl to teda jako ultimátně krásný den. Po lidský stránce, hezký. Ty jo, jsem úplně dojatá. Miláčku. Aha. Ještě si nepředvedl taste z toho cukroví. Aha. Pouštíš si tam miminka? Na Rios? Super. Mám se nějak jako přidat, nebo? Tady cukroví, prosím. Vidíš, nedíte v pátek sýr, tak přesto nezrvá. Nekecej. Hmm.
To je ale hrozný, ne? Jakou chápuňinka. No dobrý. Tady ochotný hrozně dělat cukru. Tak ty ho zní celý, jo? Než mi to tady... No ochutnáš linecký, ochutnáš rohlíček. A to jsem dělal minulý rok, ano, to co? To nevím, ale prostě chci, aby si udělal ten test. Rohlíček. Jak to byla? Nudličková. Nudla. Dobře, dobře. Vezmej si nějaký vánoční svetr, že? Dobře. Tak dobré ráno, přeju vám krásný den, nebo krásný večer. A my teďka jedeme, co je za den? Co je za den? No, to je prostě prosinec, nevíš, co je za den. Takže jedeme za rodičema za Pupítas. Já se tam budu mazlit, Maty tam bude montovat nějaký stojan, nějaký tam máme regál, při stěhování jsme si ho tam odložili a teď se ho sebereme zpátky, protože už jsme konečně nějak vyklidili ten sklep od všech knížek a od všeho, co tam bylo, takže může jakoby pokračovat vánoční úklid, ale který je teda spíš na Matym než na mě, ale já se tam jdu pomazlit s Pupítas. Půjdu se podívat k zubaři, jaký je příští týden, jak má otevřeno, protože tam se není možný dovolat. Můj zubař je vynikající, akorát až na to, že mi teda udělal minulý měsíc plombu, která mi na zubní hygieně vypadla a potřebuju novou, tak chci vědět, jakoby když už tam pojedu, tak aby jsem tam jela v ten den, kdy on tam bude. Pak jsem taky počítala s tím, jak jsou na tom vlastně moje nehty a jak to vychází do Vánoc a říkala jsem si, že to ještě vydržím teda do příštího týdne vlastně a budu to mít na vejlet, na který pojedeme do Říma a to vás vezmu s sebou, mám to schválený, tak je to super. Takže to si udělám až na ten vejlet a vlastně mi to vydrží až do Vánoc, takže nehty se zatím nekonají. Na sobě mám tenhle ten svetr, ukážu vám outfit. Na sobě mám takovýhle svetr, on má lehký třpitky na sobě, nevím, jestli je vidět, a má takovýhle krásný volný rukávy, takový prostě pohodičkový, a pod tím mám jenom takový zateplený legíny s takovým šivem tady vepředu. Trošku jsem to vyprala navíc, takže se mi to tady různě kroutí malinko, ale nevadí. Boty to vůbec, tyhle patofle to dělám, že nemám. A mám pod tím ještě takový šátek, který mám novej z Equáče, z Equiservisu. Mám dva a chci vám ukázat, jak si stylovat dva šátky, protože to je úplně moje, jako to se mi strašně líbí. Mám naušničky, které mi ladí k tomu svetru tyrkysový. Nakonec se mi líbí, já jsem vůbec nevěděla, jak se oblíct, protože vždycky, když jedeme jenom tak jako na skok, zatím mám Pupítas, tak tam přijedeš, oni tě úplně zamažou a ty zase jedeš zpátky, jo. Tak jsem tak přemýšlela, co si vzít, jako aby to bylo pohodlný a sváteční zároveň do vlogmas a funkční, aby mi v tom bylo teplo a příjemně. Tak jsem si říkala, tak si vezmu tenhle ten svetr, no a co si vezmu za kalhoty, tak tepláky ne, když budu mít tenhle svetr, no tak jsem to tak jako kombinovala, až jsem teda docela úplně jednoduchou kombinaci našla, nevím, proč tak prožívám. A líbí se mi, že nakonec to celý tak jako hezky ladí k tomu, k sobě. Koukám tady na to, co je tady potřeba udělat. Budu muset doplnit zase tyhle ty dózy skleněný, předat tam to cukroví, ale přemýšlím, že ještě je to pořád docela dlouho do Vánoc, že bych je asi měla spíš někam schovat pro ně. A dát je do chladu, než tady. A tady v tom je jedna bábovka od Klárky, která je zdravá a zeptám si ji na recept, protože je vynikající. Je výborná, posledně jsem u ní snědla skoro to celý. Ale nebylo mi potom dobře, protože do toho dala nějaký sladidlo a teďka v tom je jenom med a čekankový syrup, který já můžu. Takže už mám tady jenom poslední kousek a Maty ve vánočním. Ne? No. Takže to jsou všechny aktualizace a my už odjíždíme. A skvělý kterým letí těsně do něho. Holky, vy tady pomáháte to tý mamince všechno dekorovat? Víte to? A co na mě buble? Čo na mě buble, ty jedna ulicníce? A ty máš sněhulák.
To je velký sněhulák. To je teda velký sněhulák. Já už jsem jako prase zase od vás. Už jsem od vás zase jako prase. Zelenko, ty ho umíš takhle vydat nahoru. To je teda náročná. Pojď to pomoct. Chceš to pomoct, Zelenko? Dudáka. Jo, jen bude. Jo. A už ho má. Tyjo, to je šikovna. A vytáhneme ho? Jo. Jo, tyjo, ta má sílu, ta Zelenka. Pacičkami předem. A předeme pacičkami, ano. A tady krokodýlice než zavře tu hubu. Teď tady je úplný výbuch. Kdo za to může? Podívej, jak jeho mám krákovky. Podívej na mě. Podívej, to je můj sněhulák. To já to zvednu celý, podívej, jak to můžu zvednout. Jaký se koukal? No ale koukej pořádně. No já koukám pořádně za týčka. Já mě nevšíte, že koukáš pořádně. Koukám se, pořád si koukám. Jo? Tak se koukej, jakýho mám sněhulák, tak koukej. Koukáš se na něco? Ty tady mám nějak voní. Jo a teď mě sleduj, jak mě úplně okoušu za rek. Počkej, ty máš nějakou hrádlo, tak se Jasně, to jsi spát. Řekni do základu. Evidentně si jako sem přiváží ty věci od dodavatelů a dává to dohromady, jakože z toho dělá celý dekorace. Ona se voní voňavkou organza. Tohle to je velká ta voňavka, jako tohle z miniatury ty voňavky. A prodává se z toho s tou čepičkou, to jsou všechno ty čepičky od té voňavky. Říkám, mami, ten člověk, aby se tady bál nechat něco, nebo to nalepíš na věnec, jakože. Jak si hraje ten hezký, no. To je dobrý, ne? Takový těžký, takový matatek.